Teď se sice budou být dokupy, ale doufám, že to bude v pohodě. Tak. Vidíme všechno, slyšíme všechno. Když tak mi řekněte, jestli je to v pohodě. Já doufám, že moje dečet. Takže teď se tam nic neobjevuje. Jo, super. Hello, I'm looking for Anna. I believe this is her number. Hello? Anna. I'll just leave a message first. This is Detective Murillo from the police department. We received a report from one of your neighbors. She mentioned that there was a suspicious-looking guy entering and exiting your residence. Can you confirm if this is true? Call us if you wish to report a burglary. Thank you and good day. Dobrý den. Je telefon z policie. Já přemýšlím, jak jsme minule skončili. A mi poslal nějaký audio. Tak, tady máme vlastně, co musíme udělat. Musíme... musíme najít Anu, to je jasné. Ale měli jsme se s tím Gregem pobavit. Měli jsme se pro ní přečíst jeho starý zprávy a zjistit, jako jestli nám to dalže nebo ne. Ale ještě, co nám poslal Taylor. Čekat, já vypnu tu hudbu. Já mi pauznu. Ať to slyšíme dobře. Another random thought. What if Greg killed Anna? Well, maybe kill is a strong word, but what if he hurt her or something and tried to cover it up? And all you hear from him is a lie. Huh? Tak Morty nám do toho taky řekl svoje. Takže co když Greg zabil Anu? Tak uvidíme. Jdeme si přečíst jeho starý zprávy a to asi musíme... Ne, tady ne. Jak je Morty přibližně veliký a kolik přibližně váží? Veliký je tak jak normální kočka zatím, jako větší kocour a váží něco přes 6 kilo. Návštěvníka z kosmu. Tak a vezmeme ty jeho opravený zprávy. Tam něco bylo. A já asi budu rolovat úplně dolů, ať jako přečtu všechno. Takže... Včera byly narozeniny kočky. 18.7. Však to je to vlastně. To je to, co my máme jako heslo. K tomu telefonu. Ahoj, Andri. A simulátor mobilu. Je to taková hra. Jestli jsi tady minule nebyl smrti, tak je to o tom, že vlastně jakoby najdete telefon od nějaké holky a teď prostě postupně zjišťujete, že ona se vlastně ztratila a prostě dostanete se do toho telefonu a zjišťujete nějaké věci o ní a dějou se tam takový jako strašidelné věci a tak. Tak nechtěli nechat řídit auto, to by mohlo být důležitý, možná. On chce zjistit teda, kde máte narozeniny, takže se zeptá Ashley. Je salesman. My bychom si taky mohli zapamatovat, když tak mi pomůžete. Však už mi přes chvilku volali. Ale to nevadí, jako.
Já potřebuji najít tu holku. Července 29. Oni byli asi teda tančit, nebo tak něco. Ahoj, Dimitri. Takže ona chce jít někam ven a on nemůže, protože pracuje. Takže půjde s Ashley. Se chová divně. Divně je než obvykle. Začal se nějak divně chovat a 1. augusta a tady už se to začíná dělat, takže něco s Jolandou. Jdeme opravit, jo, takže jdeme opravit tady fotku. Čím začít? Jak se máš, Dimitri? Takže to byla fotka. Paris. 4.5. Jolanda. Jak to, že to má špatně. Vůjs. Tak, naopak. Asi jo. Verča se nám neutopila. Jak to myslíš, Dimitri? Nechal jsem telefon Jolandy, no. A dokážu to vysvětlit. Takže on nám poslal, ne, my jsme mu poslali tohle. Jako s tím, kde je Jolanda. Je, to by mě zajímalo, to dokážu vysvětlit. Jo, to byl klient. Co je presistr? Presistent, presist. Maličko připitý. Nečetla jsem Discord, Dimitri. Dneska vůbec. Tak a další obrázek k opravě. Ole. Ale to je, že není těhotná, jo. Jedna čárka. Tak počkat, to je trošku delší. Zas někdo klepe. Se vždycky leknu. Jak tam někdo klepe, to je úplně šílený. A nebo to dýchání, to je úplně prostě creepy. Jú. To je blbost, počkat. Ne, to end, kde bude to end?
Tohle je takový, nevím, jak to poskládat. Blbost. Pomůže to mi někdo? Jako, nevím proč, ale myslím si, že to začne takhle. Ahoj Leona, čauky. Jak se máš? You cheated on her. Tak zkusíme to. Já teď nevím, jestli to bylo v té hudbě nebo v té hře, takový ťukání. You cheated on her and... and got me almost pregnant. Doufám, že jsem to dala dobře. Počkejte, ale zkusíme stejně. Taky takhle ne. Nebo naopak, počkej, on me and her. Takhle zmyslel, jo? Naopak. You cheated on me and got her almost pregnant. To je jasný, že tohle bude na konci, you bude na začátku. Ten zbytek. Já to zkusím takhle, no. Jak jste psala z začátku. A tak jsem to měla, tak to psal. Ne? You cheated her. A ještě tam chybí to on. Leonach. To bude kde? Z tohle se musíme dostat. On me. Ha? He cheated on me and almost got her pregnant. Mám nějaký zvuky, tak moment, já vypnu tu hudbu zase, ať to slyšíme. You're not allowed to fuck clients. You're not allowed to fuck clients. Máš povoleno, víte co, s klienty. Takže on jí podvedl. Jestli to chápu dobře. Hm.
Však tady má napsané, že to může zkusit zítra. Volej 911, to ne. Tak jo. Máme jeho starý zprávy. Nevím, jestli budeme procházet asi i Ashleny. Je tady něco schovaného, co třeba budeme moci rozluštit na ní. A mně se zdá, že tohle už jsme jak takž procházeli. Ale musíme toho Grega nachytat. Jdeme mu napsat. On totiž byl takový naštvaný. Tak. Takže, potřebujeme se ho na něco zeptat, anebo je tady něco, na co se ho vlastně chci zeptat, akorát trošku jiným způsobem. Mentíček. Jsem se naklonila, tak jsem si zase vylila čaj. Klasika. Proč ty čárky tak reagují, jedna nebo dvě? Tak ta jedna je kontrolní, aspoň co vím. Ta jedna je kontrolní, jakože jestli ten test funguje. A ta druhá by měla nějak reagovat na nějaké ty látky, které se objeví jakoby u té ženy, když je těhotná. Aspoň tak si myslím, že to funguje. Proto když je těhotná, jsou tam dvě, a když není těhotná, je tam jedna. Jakože ta jedna je tam prostě vždycky. Tak, potřebujeme se ho na něco zeptat. Na co? Takže, zeptat se ho na... Počkat, jak to, že nevidím ty další odpovědi? Jak to, že je to takhle blbě posunutý? Počkat, já jsem chtěla jít do nějakého... Aha. Bych musela jít do menu a to tam teď nechci. Tak nevím, co je ta poslední odpověď. Ano, že to funguje, přesně tak. To je takové ověření, že ten test je v pořádku. Tak buď se zeptáme na to, jakože místo, kde bydlí Anna, anebo se zeptáme na jejich vztah. Asi se zeptáme na jejich vztah, tam bych ho mohla nachytat. No tři, tak to nevím. To je... Možná něco nadpřirozeného. Mimozemského. Ale čere tu si? Nevím, jestli to čtu dobře. Čere tu si? Já nevím, jak to přečíst, omlouvám se. Takže, jakože jestli byli pořád spolu, což víme, že nebyli, a on nám to dokonce říkal, myslím, že aj trpí si, že nejsou, že se pohádali, a neříkal o tom, že se rozešli, ne, on myslím, říkal jenom, že se pohádali. A já pustím jenom hudbu, tady ta se mi nelíbí. Nevím, jestli vůbec slyšíte, ale já jsem měla ještě tady jednu. To by mohlo být lepší. To je taková víc dark. Se budeme víc bát. Nevím, jak to bude hlasitý potom. A když tak to upravím, kdyby to řvalo. Čím víc čárek, tím víc dětí. Takže proč ho... Zeptáme se ho napřímo, ne? Takže jako... Proč by to měl vědět? Jako, že ho zablokovala? Nebo jako proč ho zablokovala? A že se chtěla jenom podívat, jestli je doma?
Jak které páry mají jakože hádky stále? Ne, všichni ne. To nemůžeme souhlasit s tím. Nemá právě Leonach. Právě že nemá. Jako. Tady máš ticho. Tady prostě nic nehraje, takže já většinou pouštím něco jako externě. Zeptáme se ho napřímo. A, takže buď jakože se s tebou rozešla, nebo vysvětli její Spark meeting. To je vlastně ty kluky, co měla na tom Sparku, nebo toho Taylora, toho jednoho, anebo natvrdo, jakože na Jolandu se ho zeptáme. Já nevím. My ho máme jakoby asi nějak jako usvědčit. A nevím, že když se ho zeptám jako napřímo, že bude jako vědět, že to vím. Ne, dáme tohle. Když chtěla jít do někoho jiného, měla mi to říct. Tvář z tváře do jako, tváří v tvář. To nevím, jestli jsem udělala dobře. Tak. Takže zkoušel si aktivovat ten reset toho telefonu, anebo zkoušel zničit nějaké důkazy. Jakoby, když jako obnovil tu zálohu toho telefonu, proč to jako udělal? A aby získal moji důvěru, nebo protože to podělal, anebo je to pravda? Není čas na to ukazovat prstem. Co skrýváš? Tak, ještě se hodíme na tohle. Je velmi útočný, anebo mohl by být někdy milejší, anebo je neslušný. Rud je neslušný, ne? Zkusme tohle. Jestli ji někde neudeřil. Možná jakože utíkala od něj jako útočníka. A když je tam like, tak je to Facebook. Jsi na tom testu? Nikdy fyzicky neublížil. Jsem se upadekla. Možná, že od tebe utekla.
She's missing not running. Co když utekla? Ahoj Majdo, čauky. Nejsi jakoby zcela upřímný. Jen jsem se ptal a možná je do toho nějak zapojený. Možná je do toho nějak zapojený. Máme se ujistit, že máme důkaz. Proč je tak jako defenzivní? Vždycky napíše 10 zpráv. Oh! Nový vlog, my máme nový vlog. Musíme se podívat, co nám Anna nahrála jako nový vlog. Ahoj Marku, čauky. Takže končila s náma komunikaci, dobře. Tak jdem se podívat na nový vlog. Ta hudba je hnusná. A jdu ji vypnout, ať slyšíme, co nám Anna říká. Tak. Oh my god, what if I didn't? What if I just went on living a lie? And he can do it, looking me dead in the eyes. Hasn't stopped texting me since. Jde to dobře slyšet? Já to možná trošku přidám, já nevím, jestli ta hra jde dobře slyšet. Já to pustím od začátku. Oh my god, what if I didn't? What if I just went on living a lie? He can do it, looking me dead in the eyes. God, and he hasn't stopped texting me since. What does that mean? Does he still love me? Then why would he... You know what? I hope it's positive. I hope she's pregnant. Yeah, he always wanted a family. Now everyone's happy. Everyone's happy. Tak. Pustíme si teda zase hudbu na pozadí. Já se aspoň ještě podívám. Tak příští týden endokrinologie. Zatím to vypadá v cajku. To je super, Majdo. To je super, to ráda. Nebo počkat. A já teď jsem myslela, že mluvíš o zkouškách. A ty myslíš o tom. Zatím to vypadá v cajku. Ale to je super, že to zatím vypadá v cajku. Nevím, proč mě napadly zkoušky, ale já už vím. Tak dobře, že to vypadá zatím v cajku. Doufám, že to bude v pohodě. Úplně, Majdo. Jak říká, že doufám, že bude těhotná, aby jako, že nechápe, proč jí pořád píše, jako, že potom dle, jako jestli má stále rád. A že doufá, že bude Jolanda těhotná. Tak, zase mi něco posílá. Ne, já mu jdu psát, to je to, co mi poslal předtím. Kdo je ta nešťastnice? Jolanda.
Exotic name. Pro nás až tak moc exotické není. Jolanda, věštílina. A zní to jako motiv. A jakože hnusný rozchod, hádka. Že bychom měli zavolat, jako Jolandě zavolat a zeptat se, a jestli neví něco o Gregovi. Jako Jolandě. K Jolandě budeme volat. Se snažím tu hudbu ještě malinko zeslabit, ať je vyloženě tak na pozadí. A neruší nás. Tak dobrý, zavoláme Jolandě. Jak to dopadne? Jo, jo, jo. Já vám odpovím 3. No dneska jsem tam šla, ráno jsem stala úplně červené oči a na takhle, tak mě posílali na nějakou oční ambulanci tam. Tak jsem vysvětlovala, že jdu na sono. A doufám, že oči teda už jsou v pohodě, Majdu. Find Jolanda. Najdi pravdu. Tak, jak najdem Jolandu? Přes mail? Nebo přes Spark? Vůbec nevím, jestli tady Jolandu máme. Teď jsme měli jenom ty kluky. Co jsou ty maily? To je zase nějaký něco. Marv. Oh, hej, Jana. Tak, zase nějaká mega dlouhá věta. Jsem vypadala jak po špatné party. A má to s tím spojitost, nebo to bylo prostě s něčím jiným? Majdu. Takže. Musím si přečíst ty slova, co jsou tady. Takže I will... pick the perfect dress. Ne, vyčetatel. Velkým. Aj, Trube, čauky, jak se máš? Protože ty... Aha. Já mám červený oči taky každý ráno skoro. Já si myslím, ale že jsem to nějak dobře ne. I will pick the perfect dress for me. To je blbost. To je blbost. Aj tu kané, čauky. Čauky, čauky. Jak se máš, jak se daří? Takový vliv na tebe mám, Majdu. Moment, já na tím musím chvilku přemýšlet. Co tím vlastně chceme říct?
Mě trošku znervozňuje, proč je to tel takhle. A není to otázka, jakože bych začínala to aj. Tell me. Jestli tam bude to D nebo ne? Nebude to s tím the perfect? Spíš? Jakože tell me size for off. Tam není off. Tam není off. For. For you. Your. Tell me. Teda. Tell me. Your. Teda. Tell me your size. A to off tam není. Tell me your body size. Tell me your body size. Jo, to je dobře, asi to ne. I will pick the perfect dress. Ne, počkat, to and tam má být. Před tím I. Já to vždycky všechno musím smazat. Tell me your body size and I will pick the perfect dress for you. Tak. Z někdo klepe. Úplná maturita z angličtiny. Ta. Make sure to give your bust, waist and hip. Takže šatičky, jo? Dobrý, tak to bylo všechno, co tam bylo skryté. A teď bychom měli zkusit najít tu Jolandu. Máme ji třeba v kontaktech? Asi ne, že? Přemýšlím, jak bychom se k ní mohli dostat. Tady někde? Jakože najít toho Taylora a najít jeho přátelé. Třeba tam někde Jolanda bude. Tohle je vlastně jen můj profil. A já musím jít na všechno. Taylora ne, já myslím toho Grega. A já vůbec nevím, jestli Greg tady byl. Jessica, Anna, Cassie, Rocky, Taylor, Cassie. Tisíc followerů. Můžeme hledávat, jo? Ha, tak to nic, no, nemáme otisk prstů. No nějaké random číslo? Přes karty.
Yolanda, kde jsi? Chat videos. Jo, to jsme viděli. To je vlastně... to je vlastně, jak nám zpíval. Jsem si právě říkala, co to je. A to jsou všechny fotky s tama. Chat audio. Já to najdu. Kamera. Počkat. To je někdy byl ten test těhotenský. Nezjistím tam něco. Tohle možná. Yolanda 40405 Paris and Ken. Paris and Kane 0405. Ale jsem věděla, že jsem tady dobře. 0405, počkat. Jako vytočit to, 0405. To s tím. Čekáte, já snad ještě chci podívat znova. A, to bylo tady. Ne? Tady. Faris and Kane. Co je exit to? Co je zkrátka pro exit? Nepřipínejte kablo. 0405. Yolanda. Tak mám zavolám tady na ně. 18.80. No, říkala jsem si, že to bude místo, kde se setkají. Tak já nemůžu volat. Raider. Jakože prostě nikam jenom se nedostanu, jo? Jestli to chápu dobře. Lisa and Hayley. Všude mě to hodí na ten otisk prstu. Co je tohle? Jo, to je nějaký ten test. Myslíš, že takhle? Jakože 18.80.04.05. Mám ještě tady něco? Nemám.
You need to call Faris and Kane with the correct extension code. No, tady to máme. Jakože... Tak, tohle je ten Faris and Kane, číslo. A teď za to musím doplnit 0405, no? A to jsem se taky minule ptala, Majdu. To jsem se taky minule ptala. Hvězdičko nebo křížek? A nemám to dát až potom? Jakože začnu volat na... Že bych tady nacvakala potom 0405? Vůbec nevím, jak to funguje. 18.80.04.05. Tam byl křížek vlastně, že na těch stránkách. Tak počkat. 18.80. Co se děje? Voicemail. Někam nás to už určitě přesměrovalo. To musí jít nějak... Ano, to už jsem zkoušela, jablone. To bylo právě první, co jsem zkoušela. Jakože to prostě dát takhle dohromady. A většinou, když jako někam voláte na nějakou službu, tak tam až potom zadáváte ty čísla. Ta hudba je divná, co to tam je? Zkusím tohle. Tohle bude možná lepší. Jak to funguje, když takhle jako voláte? Já bych to napsala jako dohromady. To bylo první, co mě napadlo. 18.080. Už jsme byli blízko, jako tady nás to už někam přesměrovalo. Tady je to furt takhle, ale předtím už tam byl voicemail, ne? Když jsem to předtím dávala, tak už se tam objevilo něco jiného. Teď je to furt takhle. Ahoj, Majku. Prohoď ty čísla, to jsem teď zkoušela. A nejde to. Jakože naopak, ale jinak. Jinak jako kombinací by bylo hodně. Porodní muka. No, divný to bylo. Jako 100% to bude něco asi s telefonem. Nebo napsat SMSku. Dá se tady nějak napsat SMSka? Asi nedá, že? Nevidím tady nikde jako napiš novou SMS.
Mail tady nemají. Nevidím. 100% dobré to číslo. Proč by to musela jinak Faris Kane? Jako klapka. 0405. A když to dám bez ničeho, jakože... Když to dám... Ještě jednou to zkusím. 1880. A teď dám... 0405. Welcome to Faris and Kane, your personal shopper directory. Press 1 to request for a shopper. Press 2 to ask about being a patron. Press 3 to find out more about our latest promo. If you wish to return to the main menu at any time, please press 0. Já teď nevím, co byly ty ostatní, ale... Thank you. To help us select a personal shopper for you, please indicate what you would like to purchase. Press 1 for robes and cloaks. Press 2 for dresses. Press 3 for innerwear. Press 4 for shoes and footwear. Press 5 for gowns. If you wish to return to the main menu at any time, please press 0. Jakože 0405, ale tak jakože zkusit čtverku, pětku, jakože to bude její oddělení, čtverka tam byla. A já nevím, co ona prodávala, popravdě. Zkusme čtverku. If you know the extension number of your favorite shopper, please press the 4-digit extension number. If you wish to be assigned to a random shopper, please press 1111. Aha, tak až teď. Thank you. Your personal shopper assigned to you is Yolanda. Máme jí, máme jí. Due to our increasing demand, we can only take a limited amount of clients at a time. After this call, please wait for us to text you at our latest convenience. Thank you for picking Faris and Kane. Have a nice day. Ha, tak máme Yolandu. Pěkný hrnek zebra, jo? A mám k němu i misky. Misku. Výborně, tak už máme Yolandu. My name is Yolanda and baby. Yes. Jak mi může pomoct? No, Majdo, já nevím, proč mě to prostě nenapadlo na začátku na to kliknout. Nevím, nejsem na to zvyklá. Nebo prostě mě to nepadlo. Prostě jsem myslela, že to vytočím. Tak jako uhodíme na ní hnedka. Si bude myslet, že já nevím, co když se na nás vykašle, nebude se s náma bavit. Když napíše, co kupujeme, dostanu ban. Tak jdeme na to. Zeptáme se jinak, Grega. Teď jsem si mám vylila hrdek. Co mi o něm může říct? Aspoň se na něčem zhodneme. Já jdu s pravdou na povrch. Teď se zeptám přímo na něj. Kdo to psal? Takže je to prvotřídní lhář. Oh,
myslíme si, že zabil Anu, že se vloupal, že hledá Anu a tohle, co to je kidnap, to nevím, co je přesně, FBI. A myslíme si, že ji zabil, budeme to takhle jako tvrdit, budeme ho takhle unést, aha, tak to bych možná zkusila. Zabít, to je asi moc tvrdý obvinění. Myslím si, že možná jako unést, anebo že se jí vloupal do toho bytu. Nebo že jí hledá. Jako, největší pravda je, že jí hledá, protože všechno ostatní jsou spekulace. Tak nevím, obviníme ho? Anebo budeme jako... Jakože obviníme ho a budeme spekulovat, že jí třeba, nebo že bude mít strach a poradí nám, nebo řekne nám něco. Nahráda učení, hloupání nebo unesení. Jo, to zabití si myslím, že je až moc. Ale zkusíme, jo, dáme hloupání. Jasně. Je to pravda? Je u ní v bytě? Je. Je u ní v bytě, protože jí hledá. Že by na to neměl koule. Nebo že neměl nikdy koule na to se rozejít s ní tváří v tvář. Jdeš se, Morty, tak pojď, no. Co chceš? Říkej, že máš jízdu. Já tam nemám žádné pitíčko. Tady je. Maskot. Morty straší, no. To mi nevypiješ, to je čaj. No má asi žízeň. Teď mám všude jeho chlupy. A, takže měl dvě přítelkyně. Tak to my si randili. Já no, asi budu, protože se mi stejně chce na záchod, takže to asi spojíme a dám mu napít. Side girl. Asi má žiju. Hey, cheated. Něco jako bokovka prostě. Takže ona to ukončila, protože ona chtěla být jakoby ta duha. A měla přítelkyni celou dobu. Jak to skončila? Nebo, no. Hey, Yolanda, I got your text. So, you know, now that the scare is over, I think we should stop seeing each other, like, immediately. It's not just that it's, you know, it's been fun, but I haven't been completely honest with you. I have a girlfriend, and I want to make things work with her. We agreed to keep it casual, right? I hope you're not mad or anything, huh? No hard feelings. To bude něco slangového, Leonech. To bude něco jako...
A jakože já nevím, jak to vysvětlit. Asi, možná ti to tady někdo vysvětlí líp, ale prostě jakože takový srabácký. Nebo tak něco bych řekla. No, takže prostě se s ní rozešel. Jakože když až po tom testu, co... Morty, ty chceš tu vodičku? Já mu dodat asi půl prdel, a to mě taky napadlo, ale spíš jako... že se s ní prostě rozešel takhle jako přes voicemail, že jí ani to neřekl jako z očí do očí, takže takový posera spíš. Ale co jsem chtěla říct, jo, že až potom jako co si udělala ten test a zjistila, že není těhotná, takže jí prostě řekl, že se jako nebudou vídat a že má přítelkyni a že chce být s ní. No, já než budem pokračovat, já si teda rychle odskočím a dám Mortíkovi napít, protože on má asi žízeň a trošku tady vyvádí. Takže hned jsem zpět a budem pokračovat. Ahoj, Čixíkům. Ahojky. Dneska u nás chčije a chčije. Jo, normálně tohle oko čím dál červenější. Tohle není tak červený, jak tohle. Ono mě úplně pálí. Čím dál horší. Aspoň na té kameře to tak vypadá. Teď mě to chytlo trošku bělejší.
Tak jo, jdem pokračovat. Dochází nám pomalu baterka, no, to máš pravdu. Marty dostal nápad. A on je totiž, já nevím, on prostě neumí pít jinak než kohoutku. Takže mě, to jak jsem tady říkala, že on už prostě odmítá pít z misky, je to asi pod jeho úroveň. A pije jenom z kohoutku. Takže teď to všechno dává smysl. Vidíme ho v jednom světle. Two timing bastard. Takže hrál to na obě dvě strany. Pořiď mu fontánku, ano. Přemýšlela jsem o tom. Leonách, přemýšlela jsem o tom. A táta mi slíbil, že mi zkusí vyrobit. Tak uvidíme. Martíku, už jsi spokojený? Pojď nám říct, jestli jo. Jsi? Už jsi spokojený? Kotičáku? Tak, vidíme ho v novém světle. Asi ho mňoukl. A už se lehl. He still cares about. Teď si všichni myslí, že ona je ta špatná. A ona ta špatná není. Není to tvoje chyba. A nebo dělal blbce z nás všech. Kdyby věděla, že má přítelkyni, tak by to zastavila jakože hned. Doufám, že to bylo pro nás jako nápomocné. A musí jít pracovat. Tak. Tohle víme. Nový vlogy, tolik věcí. Nám tam vlastně přišly ještě nějaký zprávy, ale podíváme se na ten nový vlog. Prostě Jolanda už půjde doteď. Nebo odteď. Od té doby, co byla ta televizní show, už bude prostě nepoužitelný jméno. Protože každý, kdo se bude jmenovat i Jolanda, tak prostě bude automaticky přiřazen tady k téhle. Love is being there. Love is being honest. Love is being belonging. Love is patience. Love is tak. Vysvětlovala, co všechno je láska. Další videa tady máme. Za chvilku doufám. Nejsi prvý. Tak, Brandon, nějaký Brandon. A zprávy od Grega. Jolanda mu právě zavolala. Martíček jde spát, takže všechno v pořádku. Úplně o něčem příspěvek. O lásce. To je dobrá sonka, to jo. Čekaj, já pustím vlastně tohle zpátky. Je tady nějaký jakože důvodné vysvětlení. Potřebovali jsme si něco ujasnit, anebo jsme chtěli znát jakoby celý příběh. Výmluvy. Přemýšlela
překročili jsme prostě čáru. A je naštvaná, to je mi jasný. A zatáhli jsme ji tedy do tohoto. Chtěla jsem si být jistý, nebylo to můj nápad, anebo si velmi omlouvám. Chtěli jsme si být jistý, nebudeme ještě tam tahat Taylora. No to teda mají co dělat jeho personální aféry. Jakou, Chixíku? Jakou otázku máš? Prostě přestaň jakoby špárat do mýho života a pojďme se vrátit k tomu, co nás zajímá. Jenom když se mě zeptáš, milé. Je za to hra šidelná romantická, nebo je to hlavolom, do které kategorie to zapadá? Romantika tam moc není, je to spíš nebo jak má to být takový thriller, strašidelný thriller a s hlavolamama, s hlavolamy. Tak co doopravdy víme o Taylorovi, takže teď to zase bude na druhou stranu. Kdy Greg nebude věřit Taylorovi a bude chtít, ať ho jako trošku z něho něco... A myslím si, že tam bude víc věcí, ne, Leonach? Než, jakože tak není to jako jednoznačné, klikni sem, klikni tam. Musíš jakože některé věci hledat a tak. Takže spíš takhle jsem to myslela jako hlavolam. Jak vede, nebo jako taky řeší to vyšetřování. Tak jako hlavolam je celá ta hra, ne? Přece musí to přijít na to, co se jí stalo. Tak jako to beru tak, jako že je to hlavolam. Nejenom jednotlivé ty části a jakože tak jako celek. Samozřejmě, že i ty jednotlivé části, jako některé, přijít na to, spojit si to a tak. Tak. Nedivil by se, kdyby měl nějaký jako zápis. Jaj, Chixíku, to mě mrzí. To mě mrzí. Doufám, že to budeš mít jako v pohodě brzo. Tak, co nám to poslal za odkaz? CBB. Co tak to asi je? Nespamuj, Gregu. Chci si to teprve přečíst. No, takže píše o tom Sparku, že to je jako nebezpečný. Že je tam prostě hodně jakoby sexuálních útoků. 500 lidí se staly nějakýma jako obětma zločinu. Několik zatčení, které jakoby byly, nebo pocházely tady z té aplikace. A nějaký odkaz dole, který tě
Jak se jmenuje? Taylor. Jak se jmenuje? Abychom si ho mohli prověřit. Ty prdě, já jsem se lekla. Jak se jmenuje celým jménem? Bylo to tam někde? Tam byl jenom Taylor. Jsem se tak strašně lekla. Taylorů tam bude spousta, jako to. Musím vědět jeho příjmení. Dá se nějak otevřít jeho profil? A, tady je. Jo, to bylo zprávy a profil. Taylor Pereira. A on mi to i říkal. Taylor Pereira. Taylor Pereira. Pereira. Tak, je to tak? Jaký tam měl věk. Dvacet dva a Fine Studios. Jak se vrátím zpátky sem? Jak se tam vrátím zpátky? Tam to nebylo. Au. To nevadí, to vypíšu znova. Jak byly ty studia? Nebo... Ne, tam není work, tam je location. To je, kde bydlí. Nevšimli jste si toho, kde bydlel. Jak si vložím ten odkaz, aby mi jako zůstal tady a nemusela bych se jako furt tam jako takhle přihlašovat. Když dám tohle a když bych se jako vrátila zpátky do prohlížeče, tak by mi to tam mělo teoreticky zůstat, ne? No, potřebuji zjistit, kde bydlí. To má jakoby... Takže jestli je ze stejného města jako na? Není, ne? Nebo jestli to bude, kde pracuje. To ještě projedu tady. To je všechno, co jsme si psali my. Jo, a to začínalo vlastně jenom takhle. Možná tady v těchhle obnovených. Čiksiku na zdraví. Jo, ale jenom čaj. Já vás mám na druhém monitoru, ale jakože, když jsem to hledala, tak jsem se do toho zahledila. Hmm.
teď je to tady. Já jsem... Dá se tady nějak vyhledávat? Ještě jinak? A když dám to Find Studios? To mi asi nepomůže, jako lokace. Musím najít... Dneska žádný drink, jdu zítra do práce, žádný drink nemůže být. Přesně tak, no, jak píše Skippy. Trošku jsem se do toho zabrala. A... Protože chci najít, jakože odkud je. Potřebujeme přijít na to, odkud je. Bych chtěla najít jako ty studia, ale nevím, jestli můžu úplně vyhledávat. Že to bude nějaký divadlo, ne? Bo, on říkal, že někde... Neříkal, že někde hraje. Proto počká, no já jsem dneska nebyla v práci těch cíků, protože mi bylo tak strašně blbě, teď už je to naštěstí lepší, ale nemůžu si dovolit jako dva dny. A tady nebyl? Tady byl taky, ne? Taylor. Jak se podívám tady na jeho profil? Springwood? Springwood, to bude to město. Springwood. Oh. Čekaj, já si musím vzpomenout, jak se jmenovala, tak. Takže, Springwood. Bylo to tak dohromady? Doufám, že jo. Yes, máme ho, máme ho. Nic víc? Jenom tohle? Můžeme se to nějak vytisknout? Čo je to za hru? Čau, Kytenco. A je to... A jak se to jmenuje? Simulatikra? Simulakra. Simulakra. Já nevím, proč tam vždycky říkám simulatikra. Simulakra. No, tak schválně, co nám na to řekne Greg. Simulakra. Je to prostě o tom, že najdeš cizí telefon, nějaký holky a prostě postupně zjišťuješ, co se jí stalo a zjišťuješ, že se jako ztratila a prostě musíš na to přijít, co se jí přesně stalo. A většinu času jako takhle si v mobilu jejím. Takže všechny, to nevím, jestli o těch ostatních něco najdu. Find the true. Teď nevím, jestli se budu bavit s Taylorem, když potřebuji najít ty ostatní. Tak, zkusme Edwina. Edwin Baird.
Ahoj, kafe, čauky. Tak doufám, že jako první věc pro zachování důstojnosti jsme... Žádný tam nebyli. Jedna koupelnová, ale v ručníku. Zatím ne, Čixíku. Zatím ne. Zatím je to jedno velké překvapení. Edwin Bird. A nevím, jestli ho budu mít tady, abychom... Jestli ho budeme někde tady, abychom mohli o něm něco zjistit. A třeba to bude jenom jeden člověk s jeho jménem. Nebo se budeme moc podívat na všechny. Takže zkusíme Edwin. Ještě jednou, jak to bylo Edwin Bird 23. Jak to bylo? To bylo dvoj TV. Já jsem hrozná v paměti. Edwin Bird. A jak se máš, kafe? Uvidíme, no, co s ní je. Já nevím. Tak ten tam není. Tak dál. Dave. Dave C. Tak to asi nenajdem nic. Ten tam nemá příjmení ani. Fred. Fred Watson. Fred Watson. Zkusíme. Tady to, že nás ochudila. Ten mobil, takový mobil bych taky chtěla. Co se nevybije, nikdy. Tak, Alex nic, Dave jsme měli. Ne, Fred. Freda jsme měli, Alex jsme neměli. Alex Grant. Tak zkusíme ještě tohoto. Grant nebo Grand? Jak to bylo? Sledně jsem jistá, jestli měl D nebo T. Ani jeden. Grant. Tak nebyl tam. Nebyl tam. A ještě Pat. Ještě tady máme Pata. Patrick. Matthews. Napište mi to, když se někdo. Ty dlouhý jména. Abych to napsala dobře. Takže jediný, který tam byl, tak je asi jenom Taylor, že? Tak zkusíme to napsat tomu Gregovi. Tak ne. Tak jediné, co můžeme, tak napsat s Taylorem. Tak, mluvili jsme s Jolandou, tomu říct můžu. Milovník. Not a fighter. Takže prostě oni se obvinují navzájem. Teď kde je ta pravda?
Takže jsi moc jakoby zaujatý Gregem. Co dáme? Že nás všechny sleduje. Já už jsem dala cečku. A co ti kdy udělal? A nebo jestli na ně žádlí? Co mu prostě udělal? Zkusme zeptat na to, co mu prostě udělal. Nic. A chce být ten, který zachrání Anu. How can I complete the next? Tohle není contest. To není, no. Tohle není prostě soutěž. Začalo to jako žádlivost. Prostě... Jako takhle navzájem se obvinovat. Ale zase jako máme důkazy proti tady tomhle, protože on byl v té databázi těch kriminálníků, kdežto tam ten jenom jakoby podváděl, teoreticky, tak jako proto by se s ním Anna nemusela bavit. A prostě, co když jenom odjela? Jako tam ten jí podváděl, málem jako byla těhotná holka, se kterou jí podváděl, tak prostě vzala nohy na ramena a jela se někam zrelaxovat. Nikomu nedala vědět a... A teď se tady dva kluci budou obviňovat, kdo jí co udělal. Nemá nic, co by skrýval, no to jo. Našli jsme něco. Jasně, že jo. Ano, to vypadá. Vypadá to teďka fakt špatně. Máš 5 sekund. Vyslyš mě. Máš 5 sekund. Co jsi dělal? Ne, zeptáme se, co dělal. Proč jako ho takhle obvinili? Proč ho dostali takhle do té databáze? Byla to nehoda. Jasně. Chceme vidět všechny šťavné ty detaily. Prostě vypil obří sklenici ledového čaje. A prostě jsem chtěl strašně, ale strašně moc na záchod. A záchody zrovna byly jako zavřené na tom podlaží, kde byl. A potom... Prostě ho načapala nějaká paní, když jako čural a obvinili ho prostě tady z uchylárenu. To je tvůj jediný zločin? Ale jakoby. Tak jako jestli jako fakt jenom tohle, tak by to bylo hodně vtipné. Budeme mu věřit nebo ne? Jako, nevím. Nevím, komu věřit. Má to jenom nehoda, řekne každá vinná osoba. Nebo vždycky řekne každý viník. Je to
Jakože těžké k uvěření, což je pravda. A nebo se to mohlo stát každému, tak budeme mu věřit, uvidíme. Budeme, že? Taky si myslím. Když je takové databázy, tak to musí být hodně těžké si najít práci, když je jako vedený jako sexuální delikvent. Zní to otřesně. Necháme si to mezi, jakože, mezi sebou. Nemůžeme to zaručit a jo, tak slíbíme mu to, že to nikomu neřekneme. A jdeme za Gregem, ne? Gregu. Nemůžeme s ním. Nepíplo tam, jo. Co? Nestěli jsme to nikomu říct. I just told you not to tell anyone. A my jsme to nikomu řekli. Neřekli teda. Jenom vám. Greg? Jak to může vědět Greg? Nebo vlastně řekli, ale to ještě předtím. Já, že tohle. A myslel asi jako celé to, že je sexuální delikvent. Tam všechno skáče. Jdeme se podívat do té konverzace. Greg vytvořil tuto skupinu, přidal mě a přidal Taylora. OK. Takže sexuální maniak obvinuje toho Taylora. Jsme jediný, s kým by měla Anna být. Takže to je rychlý, no. Zahoď ten mobil. Od podvádění ke stalkingu. Měl by dostat cenu nejlepšího přítele roku. Greg, to je ano. Takže teď se tam prostě budou hádat a jim do toho tak nějak budu přitakat. Chybí jim pointa, nebo ten bod, jakoby. Teď se dozvíme daleko víc věcí. Taylor a Anna chtěla, abych se přestěhoval. Budeme jíst popcorn a tiše sledovat, co se bude dít, anebo zasáhnem. Nenecháme se tady furt hádat. Co jsi udělal s Annou, jestli se jí dotkl? Že se ještě nepotkali? Popcorn. No, stejně jsem si ho mohl dát, protože stejně tady pojedu jejich jako
vzájemné obviňování. Chci jí zpátky, to chceme všichni. Je to chytřejší cesta, jak toho dosáhnout, aby se dostala zpátky. Takže se neshodnu ani na tom, že chcou Anu. Uklidníme Grega. Ten je tam úplně rozvášněný. No, se nikdy, jakože to... Nikdy se nesetkali a může to dokázat těma zprávama, což je fakt. Načo s dvojitým sírom, anebo kvatropicu, Fulere, měj se krásně, přeju krásnou dobrou noc. Kolik je prosím vás hodin? Jestli nebudu taky spát. Ano, říká pravdu. Zastaneme se Taylora. Čtrnáct, wow, no, tak to ještě chviličku a jdu taky spát, protože potřebuji se vyspat. Takže už jste skončili s hádáním. Takže Greg prostě musí vidět ty zprávy. Které dokážou, že Taylor se s ní nikdy osobně neviděl. Zavoláme do toho. Do její kanceláře. Dobrou noc, Fulere. Oba máte jako dobrý ten, dobrou připomínku. No, to bychom mohli zavolat té kamarádce. Můžeme zavolat té, jak ona se jmenuje. Dáme zapravdu Taylorovi. Jeho nápad je lepší. Je čas jít spát. Asi jo, no, Frostíku. Taky půjdu. Tak dobrou noc, Frostíku. Krásnou dobrou noc. Greg se prostě naštval a jde najít Anu sám. Greg prostě šel. Look, sorry for the outburst. It's not meant for you. I just want to make things right.
and I gotta do it on my own. If we met under other circumstances, maybe we would have got along. I doubt it, but there is a possibility. There, I said it. Jsem se lekla toho telefonu. OK, tak myslím, že teď je ideální chvíle. To asi pro dnešek ukončím, protože to asi ještě chvilku bude trvat. A dohrajeme to v těch streamech, kdy budeme dohrávat. To by šlo. Dohrajeme Sherlocka a dohrajeme tohle. Takže si myslím, že je perfektní. Protože musím jít asi dneska fakt brzo spát. Ať vstanu. A teď máme úplně ideální chvíli, že se nám to uložilo. Můžeme si ještě chvilinku povídat, ale máme checkpoint, takže to asi vypnu.